Od Nagána uplynulo čtvrt století. Při této příležitosti došlo na dlouho očekávaný zápas legend proti hvězdám Slovenska, na kterém nechyběli zlatí hoši Robert Reichl a Milan Hejduk. Zatímco Reichl v roce 1998 hrál v NHL za New York Islanders, to Hejduk sice byl draftován Quebecem, do nejlepší soutěže světa měl ale daleko. Do Nagána jel navíc jako 13. útočník a na led se dostal až později, když nahradil v sestavě svého kamaráda Jana Čalauna. Oba jsou totiž rodáci z Ústí nad Labem. A potom před čtvrtfinále na meetingu týmovém byl coach Ivan Hlinka, řekl, že se tam prostě prohodím a že tam budu místo něj. A to bylo taky pro mě velký překvapení, protože co jsem to sledoval, tak on zahrál výborně. To není tak, že by jako hrál něco špatně, nevím, z nějakého důvodu prostě chtěl udělat změnu a dali tam mě a mě to jenom pomohlo. Já jsem vlastně byl draftovaný 94. Quebecem, což potom bylo Colorado, a do té doby nebyl nějaký velký zájem o mě, jako samozřejmě já jsem byl draftovaný ještě v tým kole, takže ne žádný jako vysoký draft pick, ale to Nagano asi hodně pomohlo, protože potom Nagano vlastně přes to léto já jsem podepsal hned smlouvu a šel jsem tam a ani jsem neskončil na farmě, rovnou jsem skočil do NHL, takže mě to pomohlo hrozně moc a i sám sobě jsem si dokázal, že jsem schopný hrát proti nejlepším hráčům na světě a určitě na sebevědomí to bylo hodně dobrý. Když jsem získal řadu vítězství třeba na mistrovství světa, tak olympiáda to byla jedna a určitě v reprezentaci asi to nejvíc. No. Ještě v Japonsku hráči netušili, jaký poprask vzbudili v Česku a do poslední chvíle nemohli vědět, jak monstrózní bude jejich přivítání v Praze. Tak dřív nebyly mobily a podobné věci, byly faxy. A to, co se dělo doma, to bylo něco neskutečného. A pak jsme to viděli na vlastní oči, jsme přilítli do Prahy a viděli jsme tu cestu jenom z letiště na Staromák přes prezidenta Havla. Tak jenom to už ukazovalo, jaký o ten byl zájem, o ten hokej v Čechách. A je to něco, co nikdy člověk nezapomene. I když třeba jsme vyhráli mistrovství světa párkrát za sebou, tak tolik lidí tady nikdy nebylo.